Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Vítám vás u poslechu podcastu Zapojme všechny. Mým dnešním hostem je metodička vzdělávání pro školy i rodiče Radka Kůřilová. Dobrý den. Dobrý den. Radka je spoluzakladatelka kolektivu RepLagMe, seniorní psycholožka, metodička a designérka programů a workshopů. Dneska se budeme zabývat tématem problematického chování, když děti užívají technologie. A začnu otázkou, která asi zajímá úplně všechny rodiče. Kdy je takový vhodný věk pro to, aby dítě začalo používat mobil nebo tablet nebo počítač? Já vždycky říkám, že já osobně jsem v tom trošku přísnější a vlastně klidně ten telefon bych jim dala později, ale záleží hodně na tom, jak to dítě to potřebuje. Může to být, že už v první třídě jezdí někam na kroužky a potřebujete ho jenom zkontrolovat, že fakt dojel, kam dojel. Ujistit se, že to je v pohodě, že dorazil kam měl, že vlastně se nic nestalo, a nebo pokud i to dítě je úzkostnější a potřebuje se ujišťovat, tak vlastně potom je lepší mít ten telefon už dřív. Zároveň teďka už jsou i chytrý hodinky, takže se dá vyřešit i přes ty chytrý hodinky, ale ne každý má peníze na chytrý hodinky. Telefon z druhé ruky bývá levnější. Za mě jako chytrý telefon děti vlastně nepotřebují do páté třídy. Vlastně na tom druhém stupni už to víc používají, ale vlastně do té páté třídy ten chytrý telefon nepotřebují. Zároveň, ale taky záleží, jestli to používají rodiče nebo ne. Jestli používají doma tablet nebo ne, počítač nebo ne. A protože pokud to vidí dělat rodiče, tak proč by to nemělo mít dítě? Máte představu, co děti nejčastěji dělají? Asi teda to bude zase záviset na tom, jestli jsou to menší děti, neopak už právě na tom druhém stupni. Co můžu říct z mých zkušeností víc jak pětiletých ve školách, tak ty menší děti hodně hrajou hry, ať už na tabletu, na počítači a sledují YouTube, bývá častý. Protože na YouTube jsou i pohádky. Tam vlastně pouští rodiče i pohádky, takže YouTube je častej. A u těch starších už to začíná v té třetí, čtvrté třídě, ale výrazně je to od pětky, šestky, jsou už sociální sítě, takže už momentálně jede Instagram, TikTok, Snapchat je tak jako nejvíc. Pak už záleží, jak kdo se profiluje, když to takhle řeknu, že někdo víc používá sociální sítě, někdo víc hraje hry, ale pořád i co vychází z našich dat, tak vlastně ty hry nehrajou pouze asi čtvrtina, necelá čtvrtina těch dospívajících, takže tři čtvrtiny hrajou, takže dohromady hrajou a mají nějaký sociální sítě. Tak můžeme se věnovat otázce, co je třeba přínosný právě proto, abychom vyvrátili ten názor, že ten telefon je jako jednoznačný zlo nebo tablet, tak máte jako zkušenost? Ono rozhodně to není zlo. To je i něco, co v RepLagMe jako řešíme, že vlastně to není zlo, nejde to jenom odsoudit a je potřeba vidět i ty pozitivní stránky, které to rozhodně má. Není to jenom podle mě, ale i podle různých výzkumů, tak vlastně hry dodávají dětem, dospívajícím, ale i dospělým pocit autonomie, že vlastně něco dokážu sama zvládnout, sama něco dokážu, to znamená, je tam pocit kompetence. Tohle to posiluje hlavně v tom mladším věku, kdy ty děti vlastně nemají úplně tolik možností něco ovládat, něco řídit, z pochopitelných důvodů, tak vlastně pro ně jsou ty hry v tomhle tom i fajn v tom, že si můžou něco vyzkoušet, můžou si experimentovat s tím, jak se cítí, jak se můžou chovat, jestli budou víc sociální nebo míň, jestli budou víc prudší nebo budou milejší, že vlastně v tomhle tom si můžou i různě jako vyhrát i v rámci toho, že třeba řeší nějaký tým, tak jestli tam něco povedu, nebo naopak tam budu spíš pozadu, spíš tam budu jako utlumená a budu jen tak poslouchat, co se děje, budu pomáhat, že tam můžu vyzkoušet různé role. A zároveň pokud se s nima o tom někdo baví, tak to posiluje pozitivní věci, které oni z toho získávají. Může to být i různý soustředění. Záleží i taky, na co ta hra je vlastně, na co je zaměřena. Jaký je třeba obsah, jestli to je čistě střílečka, ale i to může být na postřeh, ale může to být i na odreagování. Ta relaxace je tam velká. A někde se totiž ukazuje i zároveň, že ty hry můžou fungovat jako proti úzkosti a proti depresím nějakým malým měřítku. Existuje pro rodiče, které by to zajímalo, nějaký přehled her nebo aktivit, které právě jsou, protože ne, asi všechny hry jsou stejně kvalitní, tak takových těch, jako dejme tomu, kvalitnějších, existuje něco takového, jaký takový přehled? Těch her je hrozně moc, takže je těžký najít nějaký seznam. Je v angličtině common sense, pokud by někdo uměl anglicky. Co se týče v češtině, tak v češtině úplně nevím, respektive je to velmi tak jako náhodně.
Ale na Slovensku jsou vlčata SK, mají vlastně takhle seznam a přidávají ho, opravdu ho aktualizují. Když se bavíme o tom užívání technologií u dětí, máte zkušenost nebo mohla byste sdílet nějaká základní pravidla pro zdravý návyk, protože my nechceme ty technologie úplně asi obecně jako vyloučit ze života dětí, tak čemu se jako podřídit, na co dávat pozor? Já myslím, že hlavní pravidlo a to, co vždycky všude říkáme, je, že základem zdravého používání je to používat vědomě. Znamená vnímat to, kdy beru ten telefon do ruky, kdy jdu na sociální sítě, kdy jdu hrát, stává se to v nějakých konkrétních situacích nebo v jakých situacích se tam ztratím. Je to třeba, že mám psát úkol, tak vlastně vezmu ten telefon do ruky, protože je to pro mě těžký a nedokážu si představit vlastně, jak to udělám ten úkol, nechápu to a zároveň se třeba bojím říct o pomoc, tak raději vezmu ten telefon do ruky. Nebo je to to, že jsem sama, nebo to, že se chvíli třeba nudím. To může být docela dost těžká emoce, hlavně pro děti, když jsou zvyklí neustále něco dělat. Takže vlastně to první pravidlo je vnímat to, jak to jak používám. Ať už u těch dětí, tak i u těch dospělých, protože ty jsou ten vzor a podle těch dospělých se to ty děti učí. Takže hlavně i ty dospělí si uvědomovat, když se s někým bavím, mám v ruce telefon nebo ho odkládám. Zapomínám se a občas ten telefon vezmu do ruky, nebo takový to ještě 5 minut, ještě to tady dodělám a půjdu za tebou a za půl hodiny vlastně ještě za tím dítětem nejdu. Nevrací se nám to potom zpátky s těma dětma? Tak vlastně zamyslet se i na tady tímhletím. To, co třeba ještě říkáme, je to, aby to fakt přinášelo radost. Abych, když odcházím, tak se cítila fajn. A není to to, že se cítím hrozně, protože jsem proskrolovala celý sociální sítě a viděla jsem tam spoustu věcí, které mě nějakým způsobem rozházelo. Ale vlastně je mi to příjemný, hraju hru, kterou zvládám, která mě nerozčiluje, nefrustruje mě nějak výrazně víc. Tak vlastně, jestli se cítím ještě v pohodě, když odcházím, tak vlastně potom je to fajn. Dá se nějak poznat, kdy už je to problém, kdy už to dítě právě, jak jste to trošičku naznačila, když už se necítí dobře, potom co ten telefon dá z ruky, můžu to jako rodič nějak odhalit? Určitě. Taky záleží, kolik máte prostoru trávit s dítětem čas. Samozřejmě některý rodiče se třeba střídají na směny, tak je to těžší vychytávat ty vlastně věci. Ale když trávíte s tím dítětem každý den, aspoň máte chvilku na to si s ním chvíli popovídat, tak začnete chytat ty věci, které jsou jinak. To znamená, když to dítě se třeba začne víc izolovat, začne méně se vlastně bavit s váma i s kamarádama, vlastně začne se víc uzavírat do pokoje, tak to může být nějaký varovný signál. Neznamená to, že to je automaticky nějaká digitální závislost nebo něco takového. Může to znamenat, že se děje něco ve třídě, takže raději se schovám počítači a nebudu se bavit s ostatníma. Nebo je něco pro mě těžkýho. Tak vlastně bavit se tady o tomhletom, když třeba děti vstávají kvůli tomu, aby si zahráli nebo aby si proskrolovali třeba uprostřed noci. Stává se to, že ty děti vstávají ráno, dřív, aby tam měli chvilku klidu, ale když to je v noci, tak vlastně to už může být nějaká potíž. Ale zároveň je to zase o tom velkým systému, jak mají nastavený pravidla, protože potkávala jsem se s dětma, který takhle brzo ráno vstávali, protože měli velmi přísný pravidla přes den a neměli vlastně jinak prostor, takže vlastně aspoň to ráno si to chtěli takhle zvládnout. Existuje nějaký časový limit doporučený nebo zhruba, který můžeme jako rodiče sledovat, kdy to je ještě v pohodě a kdy už to není, teda pokud to můžeme sledovat nějak? My vždycky říkáme na seminářích, to je jako kdybych vám řekla, že jsem snědla 0,5 kila jídla. Bylo to dobře nebo ne? Asi potřebujete vědět, co jsem snědla. A podobně je potřeba vědět, co vlastně to dítě tam dělá. Oni jsou limity do 2 let a do 5 let. Do 2 let by ideálně to dítě nemělo vidět obrazovku vůbec. To je podle Světové zdravotnické organizace. A vlastně do těch 2 do těch 5 let je to hodina denně, ne v kuse. Mělo by to být nějaký aktivní ideálně, ale to jsou takový ty ideální jako počty. Ale potom od těch 5 let je to velmi těžký říct a je to velmi individuální. Některé děti na to můžou být citlivější, potřebují tam méně času, některý víc. A hodně záleží fakt, co na tom dělají. Jestli hrajou s kamarádama, komunikujou, inspirují se, vytváří podle toho něco. Některé děti vaří třeba, někteří fotí, tak vlastně se tím inspirujou, natáčí třeba nějaký videa svoje, to znamená kreativně se tam vyžijou. Tak to je úplně něco jiného, než potom, když třeba hodiny sleduju jenom TikTok a jenom vlastně scrolluju a pohybuju se tím palcem dolů a dolů a vlastně nic jiného nedělám. Můžu se zeptat ještě na nějaké tipy pro rodiče, doporučení, rady ohledně toho používání telefonu, jak to případně omezit, nebo jaká pravidla si nastavit, aby to fungovalo, i v případě, že třeba nemám čas tolik intenzivně s nima komunikovat, nebo být, když jsem třeba v práci?
může být fajn rodičovská kontrola, kterou třeba tolik rodičů nevyužívá. Vlastně nastavíme si to, víme, jak to máš omezený. U těch mladších dětí se to dá omezit víc a postupně s věkem to rozvolňovat ty pravidla. Ale zároveň je fajn mít to vysvětlený. Proč to znamená, že musíme vypínat v 8 večer telefon? A vysvětlit přiměřeně věku samozřejmě, že to může ovlivňovat ten spánek a že pak, jako když je nevyspaný, tak to zná, že je protivný a že to já taky jsem, když se nevyspím. A vlastně, že vysvětlit tyhle ty věci. Když se to nastaví od začátku, tak vlastně postupně to bude jednodušší a jednodušší. Samozřejmě, pokud to budete chtít nastavovat u 13-letýho, 14-letýho, bude to hůř, pokud teďka byl zvyklý na něco jiného. I tak to jde. Jenom bych chtěla pozbudit, že i tak to jde. Ale vlastně ta rodičovská kontrola v tomhle tom může být dobrá pomůcka, ale nemůže se spolíhat pouze na ní. Protože velmi často se potkávám s dětmi, kterými vyjmenovával 10 různých způsobů za den, který dokážou obejít tu rodičovskou kontrolu. A tohle máma neví, já tohle udělám. Ale i to, že jeden chlapeček nám říkal, no když máma bráchovi vypne Wi-Fi, tak brácha jde před knihovnu, protože tam ta Wi-Fi je. Takže oni si dokážou poradit, protože najednou zjistím, vlastně teď se to změnilo a tohle už nefunguje, teď už to nejde. Tak vlastně jednou za čas to obnovovat, bavit se o tom, nastavovat a čím starší to dítě je, tak víc ho do toho zapojovat, aby i ono mohlo přinést svůj názor, co si o tom myslí, co třeba může chtít. Protože někdy to budou chtít i víc omezit i oni sami, protože neví, jak jinak na to. Hmm. Ale pomáhat si i třeba těmahle technologickými věcma, ale zároveň nezapomínat na tu komunikaci o tom. Tak to jsme probrali ty pozitivní věci a teď trošičku bych se ráda zaměřila na ty negativní, respektive zajímá mě rizika spojená s užíváním technologií, ať rodiče vědí, na co si mají připravit nebo na co se dá pozor. Četla jsem třeba vliv záření obrazovek na spánek dětí, ale těch vlivů bude asi určitě víc, tak jestli máte představu, můžete se s náma tady podělit. Ten spánek je jedna z nejvýraznějších věcí, co je jako nejvíc dokázaný, že vlastně tam vyzařuje světlo modrý, který vlastně nám oddaluje tu potřebu jít spát. Takže když usínám u obrazovky, tak usínám víc vyčerpaná, ten spánek není tak kvalitní, tak vlastně tohle se tam ukazuje. Ukazuje se i třeba to ranní používání, že může víc nastartovat třeba nějakou úzkost, už něco někdo po mně chce, že už mě píšou kamarádi, ale nebo to může být u toho dospělého, že začne ty e-maily procházet a ježišmarja, co zase bude v práci. Takže to může být různý. Jak jsem říkala, ty úzkosti, tak vlastně to taky. Tam se můžou zvyšovat úzkosti, deprese, ať už z toho, že nemáme čas si tyhle ty emoce uvědomovat během dne, anebo to, jak jsou ty algoritmy nastavený, to tam právě sleduju, jestli to je přehnaně optimistický a nádherný a úžasný a takový život prostě nemám. Tak vlastně to může být těžký. Ukazují se, že jsou nějaký dopady na pozornost, že se zkracuje pozornost. Na vztahy, že vlastně, když máme třeba telefon na stole, tak vlastně to odvádí naši pozornost a už se nedokážeme tolik jako bavit s tím druhým, snižuje se třeba důvěra, i nějaký kritický myšlení, empatie v rámci toho, jak se nám zaciluje ten obsah, který sledujeme, tak vlastně je těžký se dostat ven z té naší publiky. Mm-hmm. Těch dopadů je velká řada, je to vlastně široký a nejde říct, že to je jenom jako jedna, dvě věci. Zároveň ale neznamená, že ty digitální technologie tohle všechno způsobují a když je vyhodíme, tak bude všechno dobrý. Oni spíš zesilují to, co se děje vlastně v tom kontextu, vlastně v té společnosti, co se třeba týče té pozornosti. Jsme vlastně všichni vedení k tomu, aby jsme byli neustále produktivní, aby jsme dělali více věcí za ráz. A pak vlastně chvíli sedím a mám pocit, že to je strašná ztráta času. Já přece nemůžu odpočívat, já mezi tím můžu udělat něco jiného. Když vařím, můžu si poslechnout podcast. Takže jsme k tomu tlačení takhle jakoby zvenku a tím pádem ty technologie to víc podporujou v tomhletom. No to jste zmínila právě i si myslím tu problematiku nejenom teda dětí, ale i dospělých, protože to je s těmi nezdravými návyky asi bojíme všichni. Co když já právě, to už jste zmínila na začátku, pracuji u počítače celý den, pracuji u počítače, tak jak mám dětem vysvětlit, hele já teď ale mám práci a ty teda odlož ten telefon, aby si číst, tak jakým způsobem to s těma dětma komunikovat, aby to jako vzali, aby to bylo fair? Nejdřív chci říct, že to rozhodně není lehký. Aby si rodiče nekladli velké nároky sami na sebe, že to vlastně jednou vysvětlí a bude to všechno v pohodě a všechno se to vyčistí. Fajn je, aby to dítě vědělo, co znamená práce. To znamená, že třeba menší, tak si ho vzít na klín. Tady se pisuju tohleto, tady dělám tady tohle, ty tabulky vyplňuju. Tady třeba vybírám tyhle ty věci. A protože když se tohle nevysvětlí, tak to dítě si řekne, aha, tak máma, táta tam dělají to samé, co tam dělám já na tom počítači, takže hrajou.
právě to může být i o tom vysvětlení, ale i nějakým dodržováním vlastních hranic. Což je důležitý sami pro sebe. Mít ty hranice, ideálně je mít vlastní pracovnu a když už to nejde prostorově, tak vlastně časově si to ohraničit. Pracuju do určité hodiny, ne později. Když přijde to dítě domů a když bude třeba chtít hrát si s váma, tak když řeknete za čtvrt hodiny to vypnout, tak fakt to za čtvrt hodiny vypnout a jít. Já vím, že to je někdy těžký. Já si velmi vybavuju, když máme třeba nějaký koly s naší paní ředitelkou, když třeba její děti jsou nemocný a ty tam doběhne ten klučina, mami, pojď, já už jdu. A ty najednou se ještě něco objeví na té poradě a potřebujeme to ještě dořešit. Takže vím, že ne vždycky to jde. Ale zároveň je dobrý si uvědomovat, že potom je to i z té druhé strany, že když si potom dítěti, aby za 15 minut odešlo z počítače a on ještě řekne ještě chvilku, tak to je dost podobný. Možná asi zase jsme u takého vzájemného respektu a důvěry. Jak si můžu všimnout, že už ten vliv technologie na to moje dítě je už jako potíž? Čeho si jako první všimnu, když už to přesáhne nějakou mez a kdy právě třeba to dítě ode mě převezme tady ten návyk ještě a vlastně to nevypíná? Čeho si všímám jako první, co mě může varovat? Asi jakýkoliv změny, které vlastně vnímáme u toho dítěte, tak jako se víc na ně jako doptávat. Protože to můžou být vývojové změny a může to být to, že se ten človíček vyvíjí a prostě posune se do nějaké oblasti, kterou stejně ale potřebujeme poznat. Ale může to být i právě to, že fakt jako najednou zjišťuju, že třeba ona v noci scrolluje, když má ten telefon vedle sebe. Nebo už se nedokáže s náma bavit, aniž by ten mobil měla v ruce. A otevřít to s ní vlastně. Proč to je pro tebe důležitý? Já si třeba všímám, že společně tolik nebavíme. A zároveň ale spoustu rodičů, kteří za mnou dojdou, že vlastně jejich dítě má nějaký problematický užívání. Jednak říkám, že je super, že vlastně jejich dítě má takovýhle rodiče, protože znamená, že se zajímá. A zároveň z velké části to vlastně problematický užívání není, protože dokážou být třeba hodinu na kroužku bez telefonu. O víkendu na chatě bez telefonu. Mm-hmm. To, že to třeba za ten jeden den potřebujou, může být třeba mechanismus Snapchatu, že si potřebuju každý den něco poslat, takže tam fakt potřebuju jednou jít. Ale pak třeba to už zase nepotřebuju. Ale nemusí to znamenat nějakou závislost nebo problematický užívání. Mm-hmm. Ale dobrý fakt jako si všímat, co tam dělám, jestli třeba to dítě se hodně už rozčiluje u té hry. To znamená, že ta hra může být pro něho třeba hodně těžká. Některé hry budou těžší pro ty menší děti, takže to bude frustrující, budou se víc u toho vztekat, takže některé hry budete muset zakázat na základě tady tohle. Ale je dobrý si vlastně vysvětlit, proč. Na základě čeho, co pozorujete, co vidíte u toho dítěte, nechávat i prostor tomu dítěti, aby se vyjádřilo, co vlastně, jak to vnímá ono. A když teda ho takhle jako nechám, dejme tomu, že teda mám pocit, že to mám vykomunikovaný a že to je všechno v pořádku a pak najednou zjistím, aha, tak teď už to asi není v pořádku, teď už třeba je nějaký známky agresivního chování, když ten telefon chci jí nebo mu sebrat, tak jak potom to komunikovat ve chvíli, kdy už to jde takhle daleko, kdy už právě hrozí po každý ten konflikt, jak to s tím dítětem probrat, abych ho zase jako uklidnila zpátky, vzít ho fakt někam na chalupu nebo jak se tohle dá pak vyřešit? Ono hodně záleží na tom, jak vlastně k tomu přistupujeme, k těm digitálním technologiím. Pokud to dítě jedině slyší ode mě, ať to vypne, že už přesáhl limit a že už fakt je na tom hodně, tak potom ty konflikty tam samozřejmě nastanou. Pokud já se s tím dítětem bavím o tom, co jí to přináší, co je na tom fajn, podívám se s ní na nějaký videa, zahraju si nějakou hru s ní, tak vlastně se ukazuje, že tohle snižuje riziko problematického užívání. Zároveň víc chápu, co se v tom světě děje. Vím, že třeba ty hry mají nějaký koloběh, že jednou za 20 minut je kolo, takže vím, že tomu dítěti nemůžu říct za 15 minut to vypni, ale můžu říct 30 minut. Jak seš na tom, kolik toho potřebuješ, OK, ještě 20 minut, dobrý, tak víš, že pak nemáš začínat další kolo. A už je to nějaké vysvětlení toho, co se děje. A tak je to tak příprava vlastně dopředu. Takže tahle ta frustrace je vlastně přirozená a jenom jako neděsit toho, že automaticky moje dítě je agresivní, je tam nějaký problém. Může to být jenom to, že prostě jste mu vlezli do té jeho oblíbené hry a třeba za 10 minut se otřepe, za 20 minut. Co když jako rodič vidím, že už to nejde, že jsem třeba tu komunikaci zanedbala, neměla jsem tolik času, teď nechci nikoho soudit, může se to stát. Co když už to dítě se mnou o tom bavit nechce, uzavírá se, co když už jako vidím, že je fakt průšvih, co potom můžu dělat jako rodič?
nezůstávat na to sama nebo sám. Může tam být i právě nějaký stud, že jsem to zanedbala, mám výčitky, že vlastně za to můžu já, tak se někdy rodiče můžou víc zavírat, ale nejsou odborníci, nikdo po nich nechce, aby byli psychologové, adiktologové. Obraťte se na odborníky, ať už je to školní psycholog, psycholožka nebo jiný dětský psycholog, psycholožka. Já vím, že je nás málo, já patřím taky k těm vzácným druhům, ke kterým se často nejde přihlásit, protože mají často plno, což už je zase jiná debata o našem systému. Vlastně nezůstává na to sama. Nebo zavolat na rodičovskou linku a tam se vlastně o někoho opřít, mít vlastně nějaký zdroj, odkud čerpám já jako rodič, abych vlastně mohla pomoct tomu dítěti. A třeba mi ten druhej otevře nějaký oči a vlastně pomůže mi v tomhletom. A na závěr bych se ještě ráda zeptala tak jako pozitivnějc, čím můžeme podporovat právě ty offline aktivity dětí, aby na ten telefon zapomněli. Jako já třeba mám jako matka nějaký typ, ale jako psycholožka určitě budete mít nějaký další, tak mě ty mě zajímají. Zkuste se nejdřív s nima zapojit do toho online světa, užívat si fakt ty chvíle společně, protože hry jsou pořád hry, pořád je to pro ně důležitý a je fajn to pochopit a strávit s nima nějaký ten čas, aby pak vlastně to dítě vědělo, že vy respektujete to, co ho baví, takže on bude dělat to, co chcete vy. Dávat i třeba na výběr, půjdeme teďka na kolo nebo se půjdeme projít. Ty děti si velmi dobře uvědomují, že s nima trávíte čas, tak s váma chtějí ten čas trávit jinak, takže to může být třeba v tom offlineu, který pro ně třeba nemusí být tolik lákavý. Ale když i dáváte na výběr a vymýšlíte, tak to může být fajn pro ně. Říkáte o těch typech, tak ještě bych ráda připomněla, že pokud mají posluchačky nebo posluchači potřebu se dozvědět o tématu víc, tak právě na webových stránkách www.replagmi.cz najdou spoustu článků a zajímavých typů právě tohoto. A v případě zájmu se tam dají také absolvovat workshopy nebo kurzy, jejichž teda vy jste taky autorkou nebo designérkou. Já vám asi poděkuju za návštěvu a budu se těšit někdy příště na viděnou a naslyšenou. Já moc děkuju za pozvání, naslyšenou. Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.